chodíme k nám domů. No ještě úplně ne, přepínáme na čtyřkolku. Zatím na obyč. Netřeským, jo? Ať je ten obraz pěkný. Ať se to netřese. Osvícení není na počkání. Neviděla jsi, jak dělají tu stabilizaci s těma slepicema, jak to mají na hlavě? Ne, ale já... No, teď už jsme přepnuli na redukovanou čtyřku. Nejostřejší kopec. Můžete jet, děcka. Tak jeď, Dane. Danieli. Jeď. S váma půjdu. Koukněte se i na tu kvalitu silnice. Taky tohle je Kostarika. Zaplastám mu za to, i proto nás jsme si sem přijeli. Moje provinařené silničky, které čekáme na D1, a nejsou. Na tyhle přírodní cesty, a všechno, co se nám patří.